zábava pro malé. Zábava pro dospělé. Zábava pro starší. Tak nějak takhle se dá popsat projekt Živé náměstí, kterým do centra města přináší zlínský magistrát zábavu, a to už pátým rokem. Kdo má chuť na nuky? Já! Já jsem vás vůbec neslyšel. Kdo? Já! Smysl projektu je jasný, oživit centrum a nabídnout zábavu zdarma pro všechny věkové kategorie. I v letošním roce se tak můžete těšit na zajímavé koncerty, a to tedy jak pro malé diváky, tak i třeba s náročnější tématikou pro ty starší. Zlín se tak už několikátým rokem snaží nejen připravovat vlastní akce, ale vycházet i maximálně vstříc organizátorům, kteří chtějí do města přinést zajímavý program. Letos se tak například už po třetí jel cyklomaraton aneb Vydržíš co primátor na švincajklinkových kolech přímo pod širým nebem. Za mě spokojenost, super. Takže klidně by to mohlo být častěji, jo? No, já si myslím, že jo, určitě. Já tady sedím asi 10 minut, takže mě se šlape výborně a už se těším na Alču a na tu další hodinu, na tu druhou. Kvůli práci jsem přišla trošku pozdě, ale nevadí. Dneska je to úplně stejné v tělocvičně. Strašný vedro, ale dá se trošku líp dýchat než ta tělocvičné, takže super. Hudba super, instruktory super, teď si ještě užít pěkně celou ty celé hodiny. Depresivní jezdit takhle na spinningovém kole venku, když se nikam nedojede? Vůbec ne. Tady to není o tom někam dojet na vzdálenost, ale o tom prožít to ve skupině, bavit se při perfektní hudbě a při perfektní atmosféře. Cyklomaraton na náměstí letos poprvé vynechal primátor Miroslav Adámek. Jen pár hodin předtím se totiž zúčastnil darování krve společně s náměstkem Danielem Stříbným a dalšími dobrovolníky jako podporu charitativní cyklotur na kole dětem. Je to strašně malá věc, ale je to obrovský dar podle mě, protože znám to na sále jsme kolikrát na chirurgii čekali na půl litra krve jak na smilování. Můj vzor je otec, který má přes 50 odběrů a ten mě k tomu i dostal, takže se snažím být jako on. Určitě by se měl zkusit každý, věřím, že každý na ty jehly není, ale člověk, když se nedívá, tak to už je zvládne a sestřičky jsou tady šikovné, nebo paní doktorky jsou šikovné. Z nemocnice ale zpět do centra Zlína nejen na náměstí, ale i v nově opraveném parku Komenského a na dalších místech se letos chystá desítky akcí v rámci projektu Živé náměstí. Sledujte proto stránky města www.zlin.eu, kde se vždy s předstihem dozvíte, kdy a kam za dobrou zábavou vyrazit.